Zdravíčko, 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 zdravíčko. Tak, nějak jsem to nestíhal. Každopádně už máme bonus selection. Už jsem to selectnul. A nevýhoda je, že jsem sebral Nraki Terror, teď nevím, jestli to je Siege Unit. Sea Turtle, to znamená, že toho úplně na nejvýš, toho týpka. To replacne za Siege Unit. Mili. Čekej, vole, co to je, kurva. Každopádně plus 60% attack rate a plus 1000 HPček. Jedu za Nagi, uvidíme, co to způsobí. Dáme pomlčka Z1. Tak, ne. Jo, to je ono. Jo, to je ono. Takže co teď? Kam budu investovat? Jelikož... Teď vůbec nevím, možná na mida to pošlu, abych získal nějaký prachy, anebo jak, ne, pošlem to dolů, pak to pošlem nahoru a budeme se snažit prvně upgradenout na 4, oboje dvoje, já teda nevím, já jsem tuhle taktiku ještě nejel, ostatně můžeme to zkusit, uvidíme, co se stane. Tak týpek ze zhora mě docela drtí. Já jsem na to velmi, velmi zvědav. Nechtěl jsem posílat sirénu za pajdu, ale nakonec musím. Teď, co mě stojí upgrade? Jenom 150? Sea Turtle damage. No zatím nic z toho nebudu kupovat, nebudu dělat upgradey. Budu dělat upgradey zatím jenom na budovy. Uvidíme, jestli se mi to oplatí, či ne. Většinou, vždycky, když jsem tohle dělal, tak jsem dostal přes hubu. Uvidíme. Ale dobře, ten týpek mě tlačí. Ten mě tlačí. Pořádně, pořádně. Tak, my začneme tlačit ještě tohle nahoře. Kdybych tlačil toho na midu, bylo by to ještě super skvělejší. Ale nedá se nic dělat. Tak. Žlutej investoval na mid, což je tady ten. Kdo dál investoval na mid? To bych rád věděl. Tenhle týpek to nebyl. No tak ten je hodně namastěnej. OK, plus 75. Teď bych mohl upgradenout na ten mid, abych získával nějaký ty prachy, ale... Jako což je, ten je hodně dává, tenhle ten týpek. Na tom midu. Ten je hodně přísnej. Každopádně, na koho upgradenu dál, kolik má upgradeů tenhle týpek? Zatím nemá žádný, nebo má vlastně jeden. Tenhle ten týpek taky nemá žádný upgradey. Začal mě tlačit. Uvidíme, jestli tenhle naproti mě zatím neupgradenul, což je super skvělý. Takže já upgradenu na toho dole, pač se na mě upgradenul. A nebo upgradenu na tohohle, co na mě ještě nesích upgradenout, abych ho totálně rozsekal. Možná by to byla výhoda ho trošku zatlačit do kouta a prostě mu to tam naprat. Já vím, že teď nejedu inkam, nejedu vůbec žádný upgrade, je to velký risk, ale uvidíme, co z toho vzejde. Ale až se tady ten nastakuje, tak toho bude hodně nepříjemný. To nevím, co budu dělat. Teď opravdu nevím, jestli mám upgrade nahoru, nebo jestli na mid, protože ten bit by mě mohl taky stát život. Radši si nechám litra v záloze. Jo, dobrý, jde jenom jeden týpek, no. Tak to upgradeneme za litra na mid, no, musel jsem, ať jsem nechtěl, musel jsem. To by nedopadlo dobře.
Ušel jeden armor. Už nám nebude moc poslat hrdinu, což nebude příjemný. To nebude příjemný. Tohle týpka, musím to na něj poslat. Ještě nemá upgrady na dvojku. Teď musím trumfnout. To je, kdyby z nich aspoň někdo poslal hrdinu, bylo by to super skvělý. Pojď. Prachy. Tak, chtělo by to ještě za 2 litra na něj upgradenout, co jsem nevím, jestli se mi to povede. Uvidíme, tady toho týpka furt držím. Furt žádný super upgrade tady nemá, ale tentokrát bych mohl udělat jeden upgrade. To máme Siren, Myrmidon a Faceless. To bude koukat tenhle ten týpek, co nemá v podstatě, co to má jenom na jedničce. Myslím, že ho velmi překvapím. 180, no. Ray of Disruption, Dispel Buffs from... Zatím ne. Takže on! Mě jako dává základníma jednotkama, jako vážně. On má podporu toho armoru a to je neskutečná. Oni prostě dává jenom základníma jednotkama. Tohle je hodně špatný. Začíná to nevypadat úplně hezky. Měl bych asi upgradenout za 15 pro jistotu. Moc se mi to do toho rvát nechce. Ty, když bych našetřil ty 2 litry, ještě bych to mohl upnout nahoru. Ale oni dává prostě základníma jednotkama, furt tady má armor. Tím pádem na mě vydělává jako svině. Jenom základníma jednotkama. A tady ze spoda dostávám po prdeli. Takže co s tím? Upgradenu na trojku dolů, no. Ale abych potřeboval hlavní budou. Což se mi teď nestihne upgradenout. Takže to teď dělat nebudu. Upgradeneme dolů na trojku. Tady mám taky problém docela. A docela velký. To není dobrý, tohleto. On je na jedničce a furt mě dává, jo? On mi dává na levelu 1, mi dává 3. To je pochopitelný. Asi dělám něco hodně blbě. A to je, že nedělám upgradey. Skóre, moje nejhorší, hohu. Tak jako, nedivím se, tahle taktika, potřeboval bych to na tu 4 loupnout, abych využil potenciál toho svého upgradeu. Vidíme, jestli se mi to povede. Budu prostě dělat tady ty levný upgrade, dokud na to nenašetřím. Pustí, že mě prostě drtí takhle. No, protože tam měl ty armory, tady už je teda nemá. Mně by se ten bonus taky hodil a možnost udělat hrdinu, takže upgradeneme.
A teď nemůžu už, tak možná ten jeden armor. A už tady máme hrdinu, který možná mu tam teď pak půjde. A už upgradenul, Ty já se snad na něj upgradenul na ty 2 litry, ty vole. Budu doufat, že týpek na mě nepošle hrdinu. Nespoda. Green. No jo, něco na mě, vole. Jsi poli prdel. Budete čumět, hoši. Co? Takže uděláme jednu sirénu. Na zdržení. Pojď. Tak, skvělý. Co tady mám toho svýho super. Faceless se terora. Tak doufám, že bude k něčemu dobrý. Má útok na trojce, skvělý. Hlavně má životu jako prase za ty 2 litry, je to úplně ultra. Tak, začneme dělat armory. Faceless terory, úplně magor. Začneme dělat prostě upgradey, no. Teď to tam začnu prát. Samozřejmě bych měl udělat okamžitě upgrade za 1500 na hrdinu. Teď s tím mým terorem ten dostane počoudit. Tak, tohle to bude hodně ultimátní jednotka. Samozřejmě bych potřeboval já bych to potřeboval ještě dolů. Ale jestliže ten týpek udělá nahoře hrdinu, tak nevím, jak se s tím vyrovnám. Potřebuju nutně spell, takže 1500 potřebuji upgradenout tuhle budovu. Prostě to budu potřebovat nutně a pak se děj vůle něčeho, nevím čeho, ale... Pojď! Tak. Už tady mám ty super faceless terory. Mají 2 litry života, prostě tohleto. A to bude muset poslat hrdinu. Já bych je potřeboval ale i dolů. Kam jdete? Oni se chovají jak hrdinové. Ale to je dobře, protože teď poslali ultimátku. Ten týpek nevypadá, že by na tom byl moc dobře. Cože, on dělá takovýhle chaos, co střílí někde si cosi. Husté. Ajajaj, teď budu muset... O? Já mu zrušil barakse, no tak to musím užít. Tak, teď jsem na expel hrdinu, perfekt, teď to dám na dvojku, na čtyřku z té strany. Ona mě sice poslal hrdinu, ale podívejte se, jo. To je ale smůla, hoši, tak teď tenhle ten faceless terror, to jsou hovaďáci jako blázen. Teď to upgradenu na dvojku, bude dole ještě hrdina, na čtyřku teda, na dvojku, furt na dvojku, ty vole, na čtyřku. Jakože najedu ostatní upgradey, tak jako, vůbec to špatný není. Tak a upgradem si je, co to jde.
útok, prostě to budou hovaďáci jak blázen. Podívejte se, kolik bude mít útok. Ty už má 113 útok, je to milíčko. A tak speed má velký. Armor má taky velký. No a mohl bych jít začít Nagi Overseer. Nragi. Co se jmenuje Nragi? Ne, Faceless Terror. Co pak můžu udělat pro Faceless Terroru? Faceless Terror, Nightmare Blast, co můžu upgradenout? Razor Spain Blast a Scales. Počkat, jaký scale? Razor Spine, Scales and Blades. Scales? A nejde si co si. To nebudu řešit. Tyhle ty upgrady, radši jdu tyhle upgrady. Skvělý, ježišmarja, to bude jedno tak jak hovát. Nějaký levný upgrade pojedu. Co to dává? Pozvěte se pro šance na stun. Myrmidon, to by mohl být i oni. Tak to zkusíme za 3 kila. Ten scale je docela drahej. Disabluje jednotky, jo? Teď nevím, moc mi to... Acid Ability, Coatl. To bych taky mohl teoreticky upgradenout. A teď tady mám... Teď mě tady zajímají úplně jiné upgradey. To je, dává to. Ale můj hrdina je furt na tom velmi dobře. Ne, už přestaň ultimátko. Musíme upgradeovat o 106. Poslal na mě hrdinu. To není dobrý. My mu to vrátíme, to se nebojte. Každopádně jedeme upgradey. Možná bychom měli ty ostatní. No uvidíme. Ty už se měte tohohle hrdinu podělanýho. Tak, skvělý. Dva litry. Co za 2 litry? No hrdina mi umřel, to je jasný. Armory, budeme potřebovat armory, ale my to nestíháme upgradeovat. Takže uděláme si šanci na stun. Něco levného. A co by mělo smysl? Tady ten armor není špatný. Mě to neposlalo tu silnou jednotku, jo? Jo, on jí to poslal až teď. To jí to posílá jednou a jednou ne, jo? Jsem to nepochopil teda. Jo, pojďte prachy, potřebuju vás, tak. Za 15 stovek na mida. A teď budu muset našetřit prachy. Je na mě hrdina a toho budeme muset kantrovat. Jo, že tak jdeme upgrade. Dobře jsem si vydělal tady na modrém mistrovi. Tak, jakýho hrdinu uděláme, to ještě netuším, protože nemám vůbec vyupgradeovaný. Ale uděláme si mlíčko.
Ne, proč museli vyjít ty jednotky teď? Nemohli vyjít později. To je 17 armor. Skvělý. Jeden to zdržujte hezky. Tyhle, tady prostě vydělávám prachy jako blázen. Výborně, výborně, jen jim nasekejte. Jo, to jsem všechno zjistil, že mi drtějí v blízku. A je dobrý, můj hrdina se naexpil. Vylezte moje jednotky a bude to dobrý. Jo, už vylezli skvělý. Ty týpek sice má... Ale já mám úplně facelse, úplně zabijáky. Mně už mám armory na 500, týpek. Má taky armory na 500. Já moc nemám upgrade ty věže, no. Oho, Beerman, pravý barak se, to je oddělali. Ano, a váš hrdina je dead, což je skvěle vědět. Mana burn. A kdyby to teda bylo něco skvělého, radši jdem do armoru. On na mě poslal nějak moc hrdinu, ne? Se nějak nastakovalo, zajímavé. Tohle bude ještě velmi zajímavá hra. Modrej se hezky nastakoval, takže nakonec ještě abych nemusel udělat hrdinu. Ale mohl bych si ho naexpit. Mohl bych si na expit sirénu, anebo by expit toho Warlorda. Pak Warlorda si trošku. Tyjo, 825 armor stojí už, jo. To už je docela drahá sranda. Research 17 na 19, Beerman, který přišel v to. No. Jdeme. Pojďte. Já je normálně podporuju, jak na mě jdou. Skvělý. Tak schválně, jestli teď vyleze, jestli opravdu lezou každý kolo, nebo jestli to je nějaká menší. Tak teď on opravdu jednou leze až jednou za dvě kola, jako to je co? Co to je za kokotinu? Zvláštní. Vylejzá jednou za dvě kola. Mm-hmm. Jako je to dobrá jednotka, ale to, že vylejzá jednou za dvě kola, to mě úplně nějak moc nenadchlo.
Tak, co s tím uděláme? Tomuhle asi rozjebem bejsku, protože jsem to tak naskakoval, že chudák nemá manu, nemůže s tím udělat vůbec nic. Což by bylo jedině dobře. To upgrademe na mid, ještě za 2 litry. Já to snad vyhraju ještě. Takovýhle trapáci, jo. To není možný. Zvláštní oni dělají takovýhle tmavý koule, který něco vystřelujou. Oh, pojď! Pojďte mu zničit budovu. Nemůžu na něj poslat, jo, že bych... Víte, trošku... Nemůžu. To je, dělal bych upgrade dál, Snapdragon, jo? Snapdragon a Coatl. Tenhle upgrade. Tenhle. Tenhle. A třeba tenhle. Oh, týpek poslal špekounka. Tak to rozrubej, nerozrubuje, jo. Škoda. Týpek se ubránil, ale to je dobře. Čím díl žije, tím líp, tím aspoň bude držet ode mě toho nejsilnějšího, nebo nejsilnějšího, nevím, jestli je nejsilnější, ale zatím si to dává velmi dobře. Můj čampion je mrtvej, tady ten druhý čampion taky brzo zdechne. Upgradeujem, dobrý. Jdu na mě 3 hrdinové, skvělý, nebo 2. 1, 2. To není úplně pozitivní zpráva. A tady můžu jenom jednoho hrdinu. Koukej zdechnout, potřebuji, aby tady ten zdechnul. Umři můj hrdino, zabijte ho, ty vole. Špekonku, plácni mu. Ne. Tohle je nepříjemná armáda, ještě že mám Great Tide. Cípni! A necípne prostě. Tak já budu muset zrušit upgrade. To nevypadá dobře. Uděláme Great Tide, no. Se dá dělat. Chceme se vás bavit, hoši. Nesmrtelnost, jo? To si tady pouštíš. Kde mám to svýho hrdinu? Ještě tak tím přemýšlím, rubou mi do bejsky. Zdechneš už. Tak jeden další upgrade. To tady zvládnem. Akorát on na mě poslal hrdiny, teď nevím kolik jich bude moct poslat. Už na mě poslal vlastně skoro všechny. A fortresku. Dostala to jeho fortreska. A já bych měl jet za 2,5 upgrade okamžitě. Takže hrdinové mi jdou po věžích, jo? Ty vole, ten tý věží docela ubírá. Ne, to je katapult, jasně.
tady nějaký zase klem přijde. Hrdinové mi normálně to mrzkají do věže. Tak, jedna moje věž zdechne, ale to nevadí. Co se dá dělat? No, budu mít ještě tři. Takže on jede na itemy, hrdiny. Tak, jeden zdechnul, skvělý. Bych mohl poslat i třetího hrdinu. Ou, mohl bych poslat ještě další hrdiny. Bych mu trošku zpříjemnil náladu. S těma itemama je docela nepříjemný. Jako on mi jde do budovy? Vážně? Zapte mu toho hrdinu. Zapte mu toho hrdinu. Oni mají ještě živýho hrdinu. Jak dlouho bude živej? Tak pošlem dalšího, no. Na 14. Tak mu zpříjemníme trošku den. Tak, jdeme dělat další upgradey. Oh, tak tenhle ten, to je nepříjemný týpek. Ten se taky na mě už velmi těšil. No, jdem do nich, co se nám zbývá. Snad to zmáknem. Vejš se. Otázka je, to je veliká. Já nevím, jak je na tom tenhle týpek, ale vypadá, že je na tom velmi dobře. Nevím, co jede za bonusy, ale poslal jsem toho nějak hodně. Jako tři balisti na mě přijeli. Tohle bude ještě zajímavá hra. Ice Wall, jo? Jo. To bych mohl udělat Ice Wall. Tak tady se nic nevysrčuje, to ještě špatně. 10 blokování, 10 damage. Tady se upgradeuje, tady ne. Tady jo. Splash damage, Mirmidon, to je určitě jasný. Pak zkusím udělat ještě další armor. Mám armor na 8, útoky na 9. Ty, já mám a vylepšení jako svině. Otázka je, jestli mi nezdechne při ultimáci tahleta budova. Asi bych měl trošku upgradey budov. Tak co teď? Research finished. Tak zkusíme tady ten splash. Možná i tohle. On na mě poslal 10. Teda 10 toho silnýho hajzla.
Ty a teď na něj jdu z všech stran, to bude mít týpek docela kruto přísně těžký. Tady když mám tady tolik peněz. Mě zajímalo, jak je na tom s budovama, že bych ho trošku ultimátkou trošku dodělal. Pošle na mě hrdinu, nepošleš, viď? Něco upgradeuje ho. A já už bych asi na to ultimátkou i mohl jít, možná. On to na sedmičce. No, to nevidím. Na trojce, aha. Tak ještě ne. Pojď dolů! Ten týpek to dá, ale když si našetřím na ultimátku, tak ho sundám. Takže buďme trpěliví. Buďme trpěliví. Research unlocked. To už musím vyhrát, to už prostě jinak nejde. Tady jsme researchnutý koátl za 900. Splash damage čistě. A tento, toto třeba. Vše jedno, co je tohle? Wait, feedback. Za každou. Aha. Tady tenhle hrdina dostává, ty já nevím, co mu to dělá. Co mu strašně ubírá. Já mám tady dva hrdiny, aha. No já ještě nemůžu tu ultimátní weaponku, jasně. Ty já potřebuji ještě tady to, aha. Kurňa, Shrine of Azjara level 3. Na tady tom nejsem úplně dobře. Ten týpek má taky na trojice, taky nemůže ultimátní weaponku. My musíme teď hodně jet na ultimátní weaponku, aby jsme ho mohli dorubat. To zvládnem. To musí zvládnout. Hrdina, ty jo, velký hrdina jde tudy. Pozor na něj. To budeme muset si našetřit hodně peněz. Dva hrdinové jdou tudy. To není dobrý. Zvlášť bych potřeboval, aby mi jeden z těch dvou vzdechnul. Když sem pošlu Sea Giant, tak nahoru budu mít jenom tuto. Tuto. Magic, Building Armor, Unit Armor. Jasně, takže ještě musíme takhle. Ty jo, tady hezky na expím ze spoda. No, takže tohle Sea Gianta asi pošlu tady dole. Uvidíme, co se bude dít dál. Pojďte, zabijte to rychleji. 12, 10, už, aby to bylo mrtvý. Aby to tak vyšlo na s hrdinou. Jestli to nevíde s hrdinou. No, tak to ne. To ne. Proč? Proč to nemohlo být? Hohu! Dobře. Pojďte jednotky, pojď. Alright. Jo, ježiš, to je tady ten. Ten můj hrdina, jo, to je ten ničitel budov. Navíc já už jsem ho ze spoda dorubal. Sedmička, oh, Mr. Rubač budov na sedmičce.
Trošku mě děsí tady ten vršek, ale ještě mám many dost a můžu tady dva hrdiny. Což není úplně špatný. Oh, už se to sem šine. No tak tenhle ten ho dorube. Tak, teď budu moct dokonce poslat 3 hrdiny tudy. Což bude úplně super skvělý. Jo, dokonce jednotky od spoda jdou nahoru. Tak to je super geniální. Tak ty se rozdělil na dva týpky, co mají 9000 života. To je za chujovinu. Cože? Jako týpek by mi rozhrubal budovu raz dva, jo. Ona mi poslal dva hrdiny a já si to zatím dávám. Dobrý. Neměl za chvíli chudák to posílat. Dalšího týpka s dvouma litrama životama. Kdybych se tu trošku nastakovat. Už se rozdělil, jo. To je můj týpek. Zatím dobrý. Mě zase utočí do budovy. Tak ho dodělejte, ty vole. Fajn, posílám dalšího hrdinu. Fajn, že mi tenhle nezdechne, ale. Mám to na 7, na 6. Takže pak už jenom toto a půjdeme na ultimátní weaponku. To bychom mohli schodit tuhle budovu a byl by klid. Jak vidíte, dámy a pánové, vůbec se s ním nemazlím. Kam jdeš? Drtiči budov. Běž dorubat budovu. Nesmrtelný paladin, no konečně řeknu. On jede na intemi nebo ne? Ne, nejede. Tak teď se přesvědčíme, jestli je to opravdu drtič budov a bude upřednostňovat budovu. Jsem na to zvědavej. A už jde do budovy. Jak to, že nejde do budovy? Aha, že by, tak nic. To je mistr šukač budov, tak co uděláš teď? Nic extra, já snad ani nebudu muset použít.
Tak ještě jednu, potřebuji to na čtyřku a pak na ně můžu poslat ultimátku. Trošku to urychlit. Podívejte, mistr Šukaš budov. A nerozdrtí. Jo, rozdrtilý. Tak tohle to... Trošku ho naštveme k konci. On se ještě nelívnul, jo. Beerman to taky nelívnul, ne, ten to lívnul, ne. Jo, Beerman a Liverbu. Jasně, jasně. Ten poslední to ještě nelívnul. Jo, tak to bylo rychlý. Tak to bude rychlý, oh yes, tak, tak já jsem vyhrál, tak to se mi docela Mr. Faceless Terror vyplatil. Na to, že teda šel jenom jednou za dvě vlny, no kdyby šel každou vlnu, tak to je asi úplně jasný. Ale taktika to špatná nebyla teda. Jako vyplatila se, nemůžu říct, že ne. Nemůžu říct, že ne, každopádně se mějte a uvidíme se u dalšího Survival Chaosu.